Servírko, počko, čau. Zdravím, dáš si něco k jídlu? Nebo jsi přišel z jiného důvodu? Z jakého jiného důvodu? No, vzadu mám uslanou hezky měkkou postel, tak co? Yes! Pojďme dozadu. Já jen žertovala. Muž by mě zabil, kdybych s tebou šla dozadu. Kráva. Vyskrem to. Ne, onehdá mě zbyl, až mi vyrazil zub. Ne, ta hra nebaví. No, nevím, to bylo jakože...